Koho bys obsadil do hlavní role Jindřicha Štrejka? To je velmi jednoduché. Sean Connery. Já vám řeknu proč. Protože když přijdu do takového psychiatrického léčení, do Vincentina tady fotografovat, tak ty děcka, ty holky na mě volají Šone. Zkus popsat takovou scénu první setkání s Agnes. Tak to vím úplně absolutně přesně. To se mě vrdalo tak do paměti, že to vím úplně přesně, dokonce to vím úplně na minuty přesně, protože a každý rok to oslavujeme. No. Bylo to 5. března, za 10 minut půl 8. Večer. A lokace by byla. A lokace, tehdejší kino pohraničí. A já jsem šel se svým přítelem, kolegou ze školy, my šli do kina a teď jsme seděli v tom foaje a teď jsme viděli takovou holku, která tam jako chodila, taková vysoká, tak jsem ji jako zaregistroval a teď jsme si šli sednout do kina a já jsem seděl v 9. řadě na číslo 2, kolega seděl na číslo 1 a trojka byla volná a čtyřka se dělala z hodou okolností ta slučina, která byla v tom foaji. A já jsem mi říkal, co jestli by si k nám nepřisedla. Já si k nám přisedla a byl to film, který si měla bublí. No a potom skončilo to kino a já jsem nevěděl, teda jak to bude dál. No tak já jsem říkal, a teď jsem neviděl, jak je pozvat na rande, a tak jsem ten den jsme zahájili výstavu na pedagogické fakultě. To byla vlastně moje vůbec první výstava fotografií. A já jsem říkal té holce, té slečně, že zrovna začala jako výstava, kde mám jako fotografie, a jestli bych to chtěla vidět. Jo? A tak ona říká, že jo, takže se domluví, tak jsem doprovodil domů a na druhý den se sešel. A z hodou okolností na té výstavě byla poprvé vystavena ta fotografie, která je tady i na té výstavě jako ta jediná, která je z toho roku 65. Strašně rád fotografuji ženy právě v takových absurdních prostředí, protože v té továrně, kde jsou obrovské stroje, špína, prostě, a teď jsem tam zahledl jednu paní, která mě úplně fascinovala, protože její vlasy to byl samý korálek, nebo nějaké samé třpitivé věci. Tady měla spoustu korálků, v monterkách byla. A teď že musím ji jako vyfotografovat, a ten pán, který mě provázel, říkal, my ji říkáme motýlek. Protože ona v těch vlasech měla desítky motýlků, malinkých motýlků. A no to se fascinující, hned se pozorovat. Do motýlka. Mě tak napadalo u toho, když jsi mluvil, jestli vůbec je někdy den, kdy nevezmeš foťák do ruky. No, každý den ráno musím si foťák a cvaknout si. Protože ono je už ten zvuk, když se cvaknete, je mi tak okouzlující, to je tak magicky, tak fascinující, že ho prostě už jako uslyšíte. A teď, když fotíte Nikonem, tak to cvakne více. Já fotím Leicou a to jenom tak přede, to jenom tak se vznáší, jo, to je... Prostě nádhera. Proto nefotím digitálně, protože to není slyšet.